Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dneska si společně představíme asi nejvyšší boty, které jsem tady zatím měl v ruce. Jdeme na to. Boty Ripe od norské společnosti Alfa, což je velice dobrá firma, dělají boty vlastně nahoře někde nad Oslem a dělají moc pěkně vyrobené boty. Opravdu, když se na ně podíváte, tak z nich cítíte, že jsou dělané hlavou, srdcem, ale i duší. Takže opravdu všechno tak, jak má být, krásný ořezy, nikde žádný lepidlo, zkrátka použitý materiály tam, kde mají být, tak, jak mají být. Všechno asi tak, jak by si člověk představoval. Nicméně nechám to na vás, samozřejmě budete tady mít zase nějaký ty pěkný detaily, tak to můžete posoudit sami. Nicméně, boty Ripe, k čemu se hodí? Takovýhle boty úplně v pohodě, lovectví, nějakým způsobem myslivost a podobné věci jsou vysoký nějakých 23 cm, což je naprosto super, takže to klidně můžete takhle používat. A co je dobrý, tak jak byste řekli, že takhle velký boty budou těžký. Kdo by si tipnul kilo, nebyl by daleko od pravdy, kdyby byly kožený. V tomhle případě máme nějakých 770 gramů jedna bota, to znamená nějakých 1500 gramů pár, což u takhle velké boty si myslím, že je naprosto super. Za to vděčíme především trošku odlehčený konstrukci a hlavně materiálu, který se jmenuje Alpha Air, k tomu se za chvíličku dostaneme. Pořizovací hodnota je pod 11 000, což není rozhodně málo peněz, 10 800 korun momentálně, ale věřím, že ty boty tím, co nabízejí, jako mají konstrukci a z jakých jsou materiálů, tak si tu cenu dokážou obhájit. Jelikož v okamžiku, kdy hledáte lehký, dobrý, odolný boty, tak se dostanete opravdu už poměrně vysoko a ten rozdíl oproti koženým pohorkám v takovéhle velikosti může být třeba 1500 korun, maximálně 2000 a už jsem to několikrát slyšel, vzhledem k té hmotnosti a té odolnosti to lidi rádi dají. Pojďme se podívat, co tady teda nalezneme. Jak jsem říkal, hlavní materiál je Alpha Air, což je materiál, který je umělej, je to syntetický a nahrazuje nám tady kůži. Takže je lehčí, je prodyšnější, protože je samozřejmě rozbombardovaný tou perforací, k tomu se dostaneme za chviličku. Nicméně je taky odolnější, což je super. Ten materiál má označení APS, což znamená, že to je bezúdržbový materiál. Ty boty jsou kompletně bezúdržbový. Žádný voskování, žádný impregnace, žádný krémování, nic takového. Zkrátka ty boty nemusíte vůbec čistit. Jediný co, tak zkrátka jenom je otřete hadrem, nebo takhle čistit je musíte, ale nemusíte se o ně nějaký víc starat. Takže vyčistíte je hadrem, vyrejpete nějaký ty kamínky z té podrážky a ty boty jsou úplně v pohodě, což si myslím, že je samozřejmě super. Materiál má další výhodu, jak je vidět, tak je perforovaný, což nám tady slibuje vysokou prodyšnost, kterou samozřejmě potřebujeme, protože potřebujeme, aby nám tady nohy dejchaly, aby se to zkrátka nezapařovalo, zároveň potom vlastně máme uvnitř vlhko, ačkoliv zvnějšku jsou ty boty suchý, protože když jsou potom vysoké teploty, tak vlastně ten Gore-Tex to třeba už nedokáže potom tolik odvětrávat, takže tady je super, že ta perforace a tím vlastně i navazuju pod tou perforací je Gore-Tex, takže ty boty jsou velice dobře vodě odolný, což je paráda. Ještě odpovím jednu otázku, na kterou se často ptáte. Když to je perforovaný, bude to protékat? Nebude. Pod tím je vlastně ten Gore-Tex, takže se vůbec nemusíte bát, že by to proteklo, jelikož tady se ani ten Gore-Tex vlastně nebude nějakým způsobem trhat. Tvrdostí je to BCčko, takže taková opravdu pohorka, velká pohorka. A když se potom podíváme směrem od zhora dolů, nahoře pěkně měkčený vstup do komínu, uvnitř máme na určitých místech takový měkčený panely, který mají samozřejmě usnadňovat potom ten pohyb v té botě. Mimochodem uvnitř je opravdu spousta prostoru pro nohu. Nejsou to takový ty úzký boty, kde vlastně byste byli naštvaní, že vám to furt někde naráží. Fakt je tady spousta prostoru. Mám to vyzkoušený u modelu Alpha nebo Volt King, teda. Ty jsou vlastně nižší, jinak jsou úplně stejný a funguje to tam parádně. Když tedy půjdeme směrem dolů, máme tady vzadu takovouhle část a samozřejmě usnadňuje potom ten pohyb v tom, jelikož ten Alpha Air je poměrně dost tuhej a samozřejmě tady máme šněrování. To šněrování je udělané tak, že máme vlastně vepředu standardní oka, pak tady máme první aretační systém, potom máme zase standardní oko, druhou aretační pozici, třetí, čtvrtou, nebo třetí a čtvrtou, potom už zase normální. V čem to je dobrý? Já si vlastně můžu nastavit, jestli chci
tady to mít víc utažený nebo méně utažený, tady to víc utažený nebo méně utažený a tady to víc utažený nebo méně utažený. Celý si to můžu tak nějak poštilovat, jak potřebuju a nemusím mě potom štvát, že se mi to vlastně bude celý povolovat, jelikož vždycky ty tkaníčky se zaaretujou na jedný z těch dvou pozic, což je super. Máme tady odlehčený panel toho jazyku, je to vlastně podobný materiál korduře v kombinaci s tím materiálem Alpha Air, díky tomu je to potom lehký. No a když půjdeme dolů, tak tady máme obsázku kompletně kolem celý té boty, vzadu pak pata vyšvihnutá nahoru, zase můžete používat turistické mačky, což je super. Podešev je potom takhle hezky taky vytažený na tu okopovou hranu. Co se mi líbí, tak tady máme samozřejmě evapěnu a máme to i udělaný tuhý tak, aby to bylo právě to BCčko. Takže za prvý v tom můžeme běhat, skákat, dělat zkrátka co chceme a nebude nám to tolik těch vibrací přenášet do kolen a do kotníků, což je důležitý, ale pochopitelně je to zároveň i dostatečně tvrdá bota, abyste ji mohli vzít někam do hor s těžkým váglem na víc dnů a nemuseli se starat o to, že vlastně ty boty nebudou úplně tak výkonní, jak potřebujete, protože tady od toho si opravdu slibuju spoustu věcí. Podešev Vibram v kooperaci s Nokianem, dvě velké firmy, které obě dvě dělají do gumy a obě dvě to dělají dobře. Jedny dělají samozřejmě podrážky, druhý potom dělají gumy na auto, nicméně nikde u žádné jiné společnosti nenajdete tady tu kooperaci, tady tu kombinaci. Je to vlastně jenom tady. Díky tomu je ten podešev, ta podrážka udělaná tak za prvý, aby z toho vypadával bordel, ale za druhý i tak, aby to opravdu velice dobře performovalo na kluském povrchu. Na kluských skalách, kluským šutru, na kluské cestě, na sněhu, na ledu, na všem. A mám to vyzkoušený, není to samozřejmě, že byste se nikdy nesklouzli na tom zledovatelném povrchu, ale opravdu velice dobře to drží, což je super. Když se potom podíváte na to prošívání, tak za první zjistíte, že tady vlastně máme tady dva švy, což není takový problém, jelikož tady máme tu obsázku, ale máme to uprostřed prošitý vždycky kevlarovou nití, takže standardní plus kevlar, aby to zkrátka všechno parádně drželo dohromady. Přátelé, co na ně říkáte? Alpha Ripe jsou to relativně drahé boty, ale samozřejmě dokážou nabídnout spoustu věcí, co ostatní boty nedokážou, což je super. Mimochodem jsou vyrobený v Rumunsku, což je zase dobrý. Rád potom podporuji ten evropský trh. Chápu, že všechno nemůže být dělaný například v Norsku, jelikož Norové mají úplně jinou mzdu, takže takovýhle boty by stály 30 000, což je nesmysl. A tady to máme takhle za tedy třetinovou hodnotu, za což můžeme být rádi. Přátelé, děkuju moc. Alpha Ripe na kanálu Top Army Shopu. Moje jméno je Lukáš a já se s váma pro dnešek loučím. Mějte se krásně. Někdy příště, ahoj.